Kdyby v nákupu někdo seděl, tak jim to strčit možu, ale tam nepůjdu. Než to tam do horkám bude u 4. Neodvážně, ten kamion o něm nemusí vědět. Když o něm nevěděl. Tady nikdo není. Tady je Brno. Čechách se později objeví déšť. Vítr bude foukat od jihu do 6 metrů za sekundu. Na východě Moravy naměříme nejvyšší teploty kolem 12 stupňů. Posloucháte rádio Kiss, zprávě poledne, s vámi je Martin Hovorka, taky Jump and Joy, sliboval jsem skvělou muziku, jdeme na ní. Tady v Tupe jsou, nebo ve Zlechově, jestli to jde ve Zlechově, nebo to jde se dělá, když skončí ve Škarpě. Ty chce zastavit, tak jde směrovku. Já se naprosto nevím, co chce dělat. Nějaký dědek. Dobrý. Ještě horší. Michael, jede proti nám auto. A ty jsi v nesprávném pruhu. Nechceš, abych teď řídil já. Polovina října a vy si tu chodíte polonahé jak... A ano, zajel jsem se jenom kvůli tomu, abych to natočil.
Ještě 7 minut a je to v pohodě. Vlastně taky nezůstane co? Zložím nahoru. Dáme